Ahoj všichni, tak já vás vítám u prvního vlogmasu, nevím kolik jich bude, budu ráda za třeba dva, protože dneska je pondělí a příští pondělí 7. nastupu zpátky do školy. Přijde mi to úplně jako padlý na hlavu, prostě, že nás poslali do školy vlastně jenom na týden, prostě jako proč? Podle mě se prostě zase všechno zvýší. A nevím, přijde mi, že už to spíš dělají na schválen, aby jako bylo víc a víc nakažených a zase v lednu to mohli zavřít, s tím teda já už počítám, že jako v lednu nebo v únoru zase do školy nepůjdem. Ale jelikož nám dneska prostě toho dali do školy milion, dělala jsem snad všechny úkoly, co jsme za dnešek dostali, tak už jsou 4 hodiny. Což je docela, jakoby na začátek kluku docela pozdě, jako vždycky jako se začíná třeba ráno nebo tak. Ale jelikož jsem měla prostě školu, kterou jsem měla hrozně debilně. Já prostě nesnaším, když nám dají hodiny, takže třeba začínají v 8 a je to v 8 hodina, pak pauza, pak hodina, pak pauza. A také se to prostě třeba protáhne až do 2:30. A já si myslím, že moc není jako důležitý natáčet to, že no tak teď mám první hodinu, teď mám druhou hodinu. Prostě si to domyslete, že jsem teďkon do teďka měla prostě učení a teďkon pokračuje vlog. Já jsem právě tenhle ten vlog začala z toho důvodu, že chci zdobit pokoj, jelikož včera byl první advent a já ten pokoj furt nám ještě vyzdobený, takže jsem se rozhodla, že už se ho chci vyzdobit. Já jsem se nakupovala i nějaký nový věci vánoční, pak mám i z minulého roka, co jsem si kupovala. Takže to všechno vytáhnu z krabic, nějak to dám dohromady a pak to tady takhle začnu všude zdobit. Nejdřív, než to ale začnu zdobit, tak jdu pro vysavač, protože to chci zdobit, když ten pokoj bude čistý, aby tam nebyl prach a tak dále. Tak já už jsem to teda nějak uklidila a teďkon půjdu tady všechny takhle ty věci, co mám v pokoji, půjdu naházet právě do té krabice, kde mám vánoční věci. Tady jsou teda ty vánoční věci, tady nebo tady, teď se nejsem úplně zdá. Asi to bude ta krabice podle těch rolniček. Takže, jo, tohle je Halloween, tohle je taky Halloween. První věc, co tu mám, je tenhle ten roztomilý jelínek. Ty věci jsem prosím vás kupovala minulý rok někde v Kiku a v Pepku, mám pocit. To byly ty dva obchody, kde jsem nakupovala. Já jsem natáčela vlog z toho, takže pokud by to někoho zajímalo, odkud to třeba je, tak se mrkněte na ten vlog. A některé věci jsem tady nakupovala i tenhle ten rok, ty mám tady v tašce, takže vám je taky ukážu, ale nejdřív začneme těma, co mám v těch krabicích. Potom tu mám tenhle ten stromeček bílej. Další věc je opět stromeček, který ale právě už takhle stojí. Potom tady mám teda tohohle toho ledního medvídka. Pak co tady mám jsou třeba jako tyhle ty pšelenčičky. Jo. Možná bych to mohla dát na miniaturu. Další věc, co tu mám, je tenhle ten malinký stromeček. Co jsem ještě našla, je tenhle ten, doufám, že srneček, doufám, že to neříkám špatně. Tak a to byly teda ty všechny věci, co mám doma. Jo, ještě mám vlastně umělej stromeček, ale ten jsem ještě nepřinesla, ten za chvilku přinesu. A teď se vrhneme na ty věci, co jsem teda koupila. Jako první věc, co tu mám, je tenhle ten skvělej, já nevím, jak to mám popsat. Je to prostě takový skřítek, který je vlastně i na baterky, takže bude svítit. Další věc je teda opět stromeček, ale tentokrát je teda takhle bílý barvě. Je to teda tyhle ty světýlka, což je takovej ten drátek, na kterém jsou takový ty malinký LED světýlka. Potom, co jsem našla v Kiku nebo v Pepku, v Pepku, tak byly takovýhle, já nevím, jak to mám prostě popsat. Jsou to takovýhle jakoby špunty. Tohle to má tvořit jako ten špunt, který vlastně dáte do takový nějaký jako sklenice právě, která má ten špunt. A rozsvítíte to a ono to takhle prostě svítí v té sklenici a mi to přišlo hrozně hezký, tak doufám, že najdu nějaký takový sklenice a budu to moc nějak jako hezký nazdobit. Tak tohle je všechno z mojí vánoční výzdoby. Já jsem jako docela si myslela, že toho bude víc, aby byla upřímná. Takže si myslím, že už se můžeme přesunout na to dekorování, abych to tady zbytečně nějak moc neokecávala. Tak tohle je teda můj stromeček. Tak vypadá docela vtipně, jo, ale prostě on je takovej celý už jako pochroumaný. Tohle se mi absolutně nelíbí, takže to zkusím něčím přikrýt, i když nevím čím.
přiznám se, že jsem nečekala, že to bude takovýhle drátek, jo. Jakoby mě to vystačí jenom do půlky, takže já nevím, co mám dělat. Ale možná bych na to mohla dát ty světýlka, co jsem vám ukazovala, jak jsou do té sklenice, tak třeba jedny. Když takhle jako zhasnu a ukážu vám to, tak to takhle svítí, jakoby. Takhle si myslím, že stromeček vypadá fakt hezky, pak když bohužel jako rozsvítí, tak už to není tak hezký. Tak povedlo se mi najít takovejhle jenom chlupatej pruh, tak jsem ho tam dala a myslím si, že už to jako vypadá líp. Upřímně, co mě trošičku štve, je to, že tyhle ty světilka jsou v té teplý bílý barvě, mám pocit. Nebo něco takového. A pak tady mám právě tu studenou bílou, takže se to jakoby docela tak jako bije. A tady ty světilka, co mám jakoby tady, tak ty jsou taky v té teplý bílý. Nebo jakoby je to žlutá, že jo. To mě docela štve, protože jakoby mně se to prostě nelíbí, když jsou jako takhle přeplácený ty světýlka, že... Ahoj. Že jednou je to prostě žlutý a jednou je to bílý, prostě se mi tam asi líbí, ale nevadí. Tak, našla jsem tady takhle umělý sníh, tak mi napadlo, že bych to možná mohla zkusit nasypat sem. Doufám, že to bude hezky, protože jestli ne, tak to fakt uvízet nebudu. Jen tak jako trošku. A možná bych to mohla zkusit nasypat na to. Na tuhle poličku jsem teďko jako dala toho trpaslíka, nebo nevím, jak to mám nazvat. Potom na stromeček a pak jsem tady jako ty lízátka dala do takovýhle malinkého horníčku, což si myslím, že vypadá docela pěkně. A nevím, jestli to mám nechat jako takhle, nebo tam ještě něco dát. Ale já to prostě nechci přeplácený, což si myslím, že s tímhle tím je to prostě takový přeplácený a zase, když tam dám něco bílého, tak to zase bude hrozně moc bílý. A popravdě mě tady prostě strašně chybí světýlka. Já bych vždycky nejradši prostě všude narvala světýlka, protože mi přijde to pak vypadá líp. Takže asi vezmu tyhle ty a prostě tam dám taky. Takže koukám, že na nějakou jako flašku se fakt nedostane. Tak dala jsem tam ty světýlka a myslím si, že to hned vypadá líp. Já tady ještě zase světlo, abyste to viděli líp a myslím si, že to je hezký. Asi to nechám fakt jenom takhle, protože to nejce fakt zbytečně přeplácený. Já ne, já bych si třeba jako sem ještě něco jako nasypala. Sice nevím co, ale něco bych tam prostě nasypala a úplně jako teda nevím právě co. Ale ten sníh se mi tam asi dávat nechce, protože prostě tady furt někdo jako chodí, máchá rukama a je tady prostě jako průvan, takže se bojím, že by to pak všechno bylo úplně všude, což nechci. Tuhle tu čepici jsem myslela, že by třeba nějak mohla vycpat a položit jí. Třeba novinama, aby jakoby stála. Ale to ještě úplně nevím, takže uvidím. Tamhle nahoru jsem teď dala tu čepici a jako asi to sundám, protože to vypadá příšerně, ale jakoby myslela jsem, že to bude vypadat hezky a většinou si myslím, že něco bude vypadat hezky a pak to vypadá fakt příšerně. Já už si upřímně vůbec nepamatuju, jak jsem to měla minulý rok. Ale teď si vzpomínám, že jsem tady takhle měla přes ty světýlka. Teď to tady zkusím nějak naaranžovat. A ujím. Tohle to dám asi nejspíš zase nahoru. A tak ne, ježiš, to je hrozný. Já vím, že je trošku blbý, že jsou tady jako dva stromečky, ale když se na to koukám z dálky, tak mi přijde, že to jako nevypadá zase tak blbě. I když asi to fakt vypadá blbě. Jako upřímně já asi končím, protože mě se nelíbí, když je to přeplácený. A takhle si myslím, že to není zase tak špatný. Hlavně chci sem dát ty světýlka, takže uvidíme, jak to bude s těma světýlkama a prostě když tak to úplně celý přeházím. Takže teď jsem se právě dokoukala na to, jak vypadala tahle polička minulý rok a bylo to úplně nechutný. Nechápu, jak se mi to mohlo líbit, takže doufám, že příští rok si přesně to stejně řeknu o tomhle. Tak já zase zasnu světlo, aby to bylo vidět líp a tada! Myslím si, že ty světýlka to opět tak jako udělali trošičku hezčí. Jak říkám, prostě nevím, co mi tam chybí, třeba ten bílej stromeček není absolutně vidět, jo. Tak tuhle tu poličku bychom měli a teď se přesunu teda tady na to. Jak jsem říkala, že teda chci tu čepici naplnit těma novinama, tak tady mám ty noviny a tu čepici a vyzkouším to. Vypadá to takhle, je to hrozný, takže to sem asi fakt nedám, protože to vypadá samozřejmě úplně jinak, než jsem jako chtěla, aby to vypadalo. Podařilo se mi najít tady takovýhle světýlka, který mi přijdou fakt strašně hezký. A taky svítí, že jo, logicky. Jsou takovýhle jako
lahvičky nebo skleničky a vlastně v tom je takhle stromeček a sníh a prostě to svítí a myslím si, že by to bylo hezký. Oni jsou takhle jakoby dvoje a myslím si, že by to bylo hezký, kdybych to dala třeba tady ty poličky přilepila. A já se omlouvám, že jako skáču z jednoho na druhý, ale prostě jsem tohleto jako našla, takže to chci prostě jít udělat. Musím říct, že s tímhletím jsem teda spokojená, myslím si, že to vypadá fakt hezky. Vypla jsem teda ty bílý, protože jak říkám, fakt se to strašně bije, takže to musím střídat, že někdy budu mít zapít tohle, někdy budu mít zapít tohle. Jo, to jsem vám ještě neukázala, že jsem sem nasypala ten sníh nakonec a dala jsem sem ten stromeček. Ale podle mě, že bych to právě mohla třeba dát sem, na ty poličky, protože si myslím, že by to vypadalo fakt pěkně. To půjdu natrhat až zítra, jakože teď už tam je tma a prostě se strašně bojím, že jo? A ještě bych to možná mohla zkusit dát sem. A možná i tam, uvidím, jak to vymyslím. Pusinku. No. Takže máme tu den číslo 2, kdy se teď chystám jít ven, jelikož mi skončila škola. A vezmu i casingu ven a ukážu vám našeho nového člena rodiny, kterýho máme už asi 14 dní, ale ještě jsem neměla možnost vám ho ukázat, jo. A půjdu natrhat teda ty větívky, co jsem vám říkala včera. Já se jdu převlíknout, protože mám na sobě kraťasy, takže na sebe hodíme nějaké teplé oblečení a jdeme. Nejdřív teda oblíknu casingu, protože ona se venku úplně totálně klepe. Hlavička. Nožička. Přemýšlím, že se vezmu nějaký nůžky nebo něco takového, abych to mohla jako střihnout, jo. Beníku, pojď sem. Beníku. Chci právě ustřihnout toto, anebo tamhle to vzadu. Jsem tady nastříhala teda takhle ty větívky a já si myslím, že to bude stačit, protože zase to nechci dát úplně všude, že jo? A taky je teda venku úplně totální zima. Jsem tady snad 5 minut a mám úplně už červený ruce. Jaký syna. Tak už jsme teda přišli zvenčí, jsme doma. A jak jsem teda říkala, tak chci ty větívky dát takhle sem. Není to takhle špatný, třeba jsem to podíváte z dálky, tak to není špatný, ale už mi tady zase vadí jako tohle, že to není vánoční, jo? Takže asi prostě jako ty věci vyhodím a dám tam možná jenom prostě ty větívky. Našla jsem tady takový ta bílý oblíčko, tak mě napadlo, že bych to mohla dát sem. Myslím si, že to nejpadá tak blbě, mám z toho docela radost, protože to vypadá podle mě docela dobře. Mě teď napadl úplně geniální nápad. Jak tady mám tenhle ten hezký papír, tak mi napadlo, že bych mohla zabalit prostě třeba nějakou jakože krabičku a dát to třeba tam jako dáreček, anebo klidně i pod ten stromeček, že jo, jakože tam jsou malinký dárečky, takže jdu někde vyhrabat nějakou krabičku a jdu to vyrobit. Tohleto video můžete brát docela i jako DIY na to, jak se vyzdobit pokoj. Tak našla jsem tady tuhleto takhle jednu. Tak pak jsem tady vzala tuhletu krabičku od čaje. Tu bych právě možná dala k tomu jablku. OK, tak nakonec se mi to líbí, víc než jsem čekala. A u toho stromečku to je taky strašně pěkný, takže tam to dodělám. Tak mám fakt strašnou radost to, jak to vypadá, protože si myslím, že to je fakt hezký. A na to, jak je tenhle ten dáreček zabalený, prosím, nekoukejte. Právě mi tady přišel balíček a já jsem si objednávala tuhletu mídlovou hmotu. Potom tenhle levandulový olej, který vlastně jakoby provoní to mídlo. A potom takhle formičku ve tvaru srdíčka, protože jsem se rozhodla, že se ségrou vyrobím právě takhle mídlo. A do toho vlastně budeme dávat ještě umělý kytičky, protože jak je to průhledný, tak si myslím, že by to mohlo vypadat hezky. Já si myslím, že tohle je takový jako super tip na dárek, prostě jasně asi jakoby, když chcete někomu dát dárek, tak
Tohle je fakt taková maličkost podle mě třeba právě k tomu dárku, že něco koupíte a potom k tomu tohle přehodíte, protože si myslím, že to člověku dělá radost. Tak ulovila jsem tady nějaké takové kytičky a potom takhle takovýhle hezký lístečky, si myslím, že to bude vypadat hezky a pak takovýhle červený bobky. Tak už tady mám tady takovou tu mídlovou hmotu roztopenou. A nejdřív to asi zkusím s těma kytičkama. A pak s tímhle. Teď co mi teď došlo, jsem tam nedala tu vůni. Jak se mi to vylilo. Takže pecka, takže první mídlo dopadlo fakt hodně špatně. A asi to půjdu prostě vylejt, protože tohle to mídlo nejspíš nepoužiju. Tak už se mi teda povedlo takové první mídlíčko. Víte, co je vtipný? Já jsem dala už teda to mídlo do lednice. A já jsem tam prostě zase nedala to vůně. A ty kontra čekám a pak půjdu dělat další, no. Mám tady už to mejdlo. Takže Třesteková je 1. prosince a máme tady toto. Jako není to vůbec špatný. Já si myslím, že to je docela pěkný. Jo, ale byste mě nechtěla vidět můj kalendářek. No, ale to mě moc teďko nezajímá, mě zajímají spíš teďko ty mejdle, já vám to ještě ukážu, tak je zblízka. Asi jako upřímně, myslím, že to docela fakt dost povedlo, já jsem to čekala horší. Tak právě jsem udělala další a čekala jsem, že tohle bude nejhezčí a bohužel jako není tak pěkný. Prostě vadí, že je to všechno takhle na tom spodku, jako třeba jestli na to podíváte jako takhle. Tak to vypadá docela hustě, ale prostě se to pak podíváte takhle, tak mi to přijde hrozně takový jako... Ne, mě je škoda, že prostě se to nedrží tady na vrchu, což je jako logický, že to prostě vyplave na vrch, teda jakoby na spod, nebo chápeme se, jak to myslím. Vlastně už mám také 3, jsem udělala tohle, také jsem to hezky už zabalila. Poslední mídlo jsem teda udělala takhle ze skořice a pomeranče, takže to už by k mému vyrábění bylo všechno. Tak já si myslím, že z toho dekorování už by to mohlo být všechno, protože už je to video podle mě tím dozahlcený, takže vám to teď naposledy ukážu. Tak já tady zase zasnu světlo, aby se to vidělo líp. Tak vám to ukážu, když svítí normálně světlo, aby se to nějak jako aspoň ještě trošku viděli, tak tady jsou teda taky větvičky s tím stromečkem, tady jsou dva dárečky s tím jablkem a tady jsem to jako udělala tak jako provizorně. Potom teda ten stromeček, tady jsem dala nakonec takhle 2 ty dárečky a sem jsem teda ještě přidala takhle tu jednu větvičku, myslím si, že to vypadá líp. Potom jsou tyhle ty světýlka na těch polečkách a ještě jsem zapomněla tady, tak tady to už jste mohli vidět takhle, to je pořád stejný. I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?